plus resistance, +2, +2, +2, slashing, crushing, rending, OK. To je super. Bleed, move resistance. Jo, to je jako, že mě přesune někam, OK, to je dobrý. To mám jako, že asi protiskluzový podrážky a menší šance, že jako, se budou smíkne po podlaze nějak. A tyhle ty +2, +2, +2, physical +2, to má physical +3. Jsou 902 peněz a tyhle jsou 452 peněz. Dodge chance +2, fumble -2. Jo, tyhle nemají dodge ani fumble, OK. Dodge chance by se hodilo. Ale nebudu kupovat úplně to nejdražší. Koupíme tyhle. Tyhle ti dám, tohle koupím. Tak máme hezký nový boty. Tu helmu budu muset asi opravit, to bude pěkně drahá záležitost. Což mě mrzí, protože ta hra je něco jako Tales of Majora nebo Nils Kavanger, což jsou super hry. Ani jedno jsem nehrál. Tohle jsem už okradl, co? O všechno. Jo, OK. To byl povzdech hodný vůký. Počkej, tohle bych měl sežrat už, ne? Jo, to se zkazí už. Jo, šperák. Nechci ti nic spoilerovat, ale zajímavé místa na mapě těch batohů pomůžou a víc říká, já to předpokládám. Já půjdem do toho, půjdem do úkolů. Hnedka, jenom se tady o to, Počkej mi, já mám hlad takový, a já mám až takový hlad, jo. Čugo. Koupíme, já se tady jenom refreshnu. Co prodáváš? Co máš na prodej, řezníku? Maso. Jaké to překvapení. Řezník má maso. Jsi peněženku? Já si tady jenom tak jakože refreshnu, nakoupíme zásoby a půjdeme na další úkol. Spíš asi, co? Tak, šperhák. Dikec. Má páčidlo. Ještě něco chci? Maso, no, maso máme, to máme, ne, asi nic. Hele, napijem se, tak. Budeme to uložit teď, nebo až po questu, teď. Vezmeme quest. Jako oni jsou tady zajímavý místa, že jo, tady jsou tyhle ty point of interest, jako to můžeme navštívit asi. Budeme navštívit point of interest, jen tak jako ze srandy, úkoly jsme teďka plnili, tak budeme navštívit point of interest, tady třeba tenhle ten blb. Proč ne? Jistě ta hra je prostě jedinečně svou komplikovací zlehnou. Nils Kavanger. Já jako ten název samozřejmě znám, ale nedokážu si vybavit. Nils Kavanger. Oh. To jsem snad nikdy neviděl. Taková zajímavá grafika ve stylu malování. MS Paint. Což jako není vůbec nic špatného. Velmi kladné. 2014, OK. Podobá se Stoneshard. Aspoň, že Steam ví. Zajímavé, OK. No nic. Bloodpool. Tak, uložit. Jsem byl se psem a zachytil jsem teď něco o batohu, to znamená je možné zvětšení inventáře. Jo, já jsem na to úplně zapomněl. To je třetí stream teďka, znovu, co to hrajeme. A psali to v patch notes, no. Ale prej se dá někde najít. To jsem nechtěl, ale to nevadí. Co máš? On má brandy. On má brandy. Okay. Dobrá. Možná bych si to měl koupit rovnou na celý nějaký týden, nebo co to tam je. Vychodom, moje první koupená hra na Steamu byl Neo. Tak dobrá. Jdeme si vydat. Počkej, tu je. Zpět. A ty máš perák jeden. Pro jistotu? Nebo je to zbytečný? Možná je to zbytečný, to je spíš zbytečný. Budeme se vydat na místo zájmu. Když to koupíš na týden, je tam aspoň nějaká sleva. Myslím, že jo, protože na den to stojí 15 a na týden to stojí 90. Takže asi ne? Nevím. No, je tam sleva. Je tam nějaká sleva, drobná. No, drobná. No, jaký ten zlaťák ušetříš. Co, 105 by to stálo normálně, ne? Takže 15 zlaťáků ušetříš, no. Sbíráme houbí. Jak hodujou. Vlk. Šajt. Enemy. Hej. Kašlu na tebe, vlku. Nech mě bejt. Nechci tě z... Pojď za mnou, co? Ty šmejde. Nebo ne? Vypadá, že ne. No, tady věcí, to bych měl vylootovat, ale mě se nechce. Bede u toho questového bizona, kde... Toho questového bizona, kde nejít? To nemám tušení. To nevím. Jo, máš 3×4 na zádech, ale místo toho pláště. To není moc. Tak, počkej, jak jsme na tom? Tady jsme, takže jdeme sem. A pak jdeme o políčko dolů. OK. Hopí. Mohli by přidat jako bobule třeba. Takový úplně, jo, tak jak vidím to křoví, tak si říkám, jako proč ne bobule? Proč nepřidat bobule, který můžete nazbírat, jako borůvky třeba, nebo nevím, nějaký ostružiny, nebo prostě něco. Vám to přidá, zažene trochu hladu, zažene trochu žízně a je to. Bylo fajn, ne? Přeci. Tak. Vylezte, ať už jste kdekoliv a ať už jste kdokoliv. Ne, já jsem velký bojovník Velimír. Uh-oh. Damn. Missed my hands. Got mud all over me. OK. Nic. Potřebuji asi lopatu, co? To je ten point of interest tady. Od když si líní lootovat, to je skoro zločin. Od té doby, kdy je tady tak brutálně malý inventář, že bych to musel procházet 10krát a jenom kvůli pár zlaťákům. Doslova prokletí pro notorický lootery, omezený inventář a hromada bordelů, no právě. Myslím, že když jsem zkoušel kdysi hrát Escape from Tarkov, tak to byla většina mých smrtí. Že jsem něco někde našel, někoho někde zabil a... Pak jsem půl hodinu lootoval. Z té hermit je ten prčícek se česky jmenuje. Ten takový osamělej poustevník, tak. Chatrč poustevníka. Můžeme dovnitř. Ne, to nechci prčíc. Počkej, cože to dělá vlastně? Nepamatuju. Toxikace 100%. Loot je loot. Hele, někdy se to nevyplatí. To je další otázka, nevyplatí se tahat lopatu? No nevyplatí, ale teďka, když vím, že tady něco takového je, tak jako asi jo. Mně by se hodila nějaká taková malá, jako bojová lopata, takovou tu, kterou člověk složí a dá jí do batohu. Monty a Luke a znáte Survival CDDA, trochu to vychází ze Zomboidu, ale je to free komunitní hra, craftění, přivedené k dokonalosti a tahový systém stejný jako tady v Stoneshhardu, ale hodně easy grafika, je třeba mít správný mod, ale a to automatického klienta na stování. Okay. A pak někdo lootoval tebe, no přesně. A nebo jsem úspěšně přežil mapu, byl jsem, to je zahrádka, byl jsem úplně krásně nabalený věcma, tymián. A borec pak prostě v té extrakční zóně tam jako ležel někde a jsem neměl nervy. Tomu říkám skutečný poustevník. Hele, batoh! Open. Víte, co je zrada? Že já tam nemůžu dát ten plášť. Já nemůžu lootovat, když mám otevřený batoh. To je trošku chyba. To je blbost. To by měli upravit. Old Remedy Book, written by Dwert the Healer. Read. Mindworth. The yellow flowers of this plant are easy to spot from afar. Red poppy. Jo, takže tady prostě popisují všechny ty kytky, co dělají. OK, tak k ničemu. Oh. Teď přemýšlím nad tím levelováním, přijde mi, že když člověk nasype levely do zdraví, tak dostaneš jednotky bodíků, jestli se to vůbec vyplatí. Ale já nevím, já to vždycky tak nějak rovnoměrně rozhodím. Agrimony, herbal extract, intoxikace plus 15%, pain resistance, slušný. Healing efficiency, tohle je co, plus 18 žízeň, ale healing restoration 2% na 30 kol. Okay. Za chvilku to fakt bude jak... aspoň, že můžu jíst z toho, to je dobře. Za chvilku to bude fakt jak... Escape from Tarkov, že budete mít ty boxy a každý, jo, že tohle je vlastně 2×3 políčka, ale když to otevřu, tak je to 3×4 políčka. To je všechno tady? To je všechno. Dobrá. Jako polní lopatky jsou na 2 věci, ale když není tvoje, tak si jde nasekat i dřevo o top, nebo rozbít šutr, nebo lepku. Nečekal jsem víc slotů? Já ne. Já jsem nečekal víc slotů. Pač už tady Kristy zmiňoval... Cože? Nevím. Že to je 3×4, takže jsem viděl. Mohl jsi tam uvařit? Co? Ty houby? Přejdu do města, ale houby můžu taky vařit. Jsem nikdy nevařil, protože jsem je většinou snědl na cestě. No jenže, víš co, jak to teďka uděláme? Jako... Musíme takhle prohodit. Oh, OK. To je dobrý. Tak jo. Uvaří skytíček dobrý útrejch? Nemůžu. Ale zastaneme oheň. Aby to tady... Je zlomyslný tady. A... Jo, už se to tam změní, to je dobrý. Tak jdeme zpátky, no. Co se dá dělat? Slušně vychovaný, jak za sebou vasil, hej, no jasný. Hele, já všude za sebou zavírám a zhasínám a tak dále. Když jsem hrál PUBG kdysi dávno, tak taky jsem zavíral dveře za sebou. Vždycky, v každé místnosti jsem za sebou zavíral dveře. Ale to bylo spíš z důvodu, aby nikdo nevěděl, že tam jsem. Když jsem kempil v baráku. Ježíšu. Třech jedině z ostnatýho drátu. Proč je tohle to najednou zakrytý zase? Wow, jsme odhalili past. Almost triggered. Nemůžu? Jo, já už to mám. Aha, ok. Zapomněl na ten mezerník. Mohli by za to být expy? Co za to objevování? Ne. Tahle hra je tak hardcore, že za obyčejné objevování ti expy nedá. Jo, pasti. To by mohli, no. Tendermeat, to chci. Šejze. Jen zdrhej, hafane. S tou kuší a možná asi i s lukem jsou vlci úplně easy peasy. Protože tak 2-3 zásahy a krvácejí v podstatě, že jo. Když se člověk trefí, tímhle krvácejí, ten piercing a nekrvácí, ok. Jaj. A on má kábuše, ok. Tohle se trefím, jo? Počkej, ono to přidává accuracy, co? Jo, 50%, ok. Dobře, v pořádku. Je ten třetí. Kam si zdrhl? Mohla by tak být? Jenže on nekrvá, co? Stopa. Cestička krve, ale... Prčí se někde fuč, ten už mohlo vyběhnout z mapy, klidně. A k tomu patřila výchovná rada mého otce. Zavírej, nemáš zadku, oje. U nás se říkalo, že nemáme toho sluhu, ale říkalo se to jinak. Vezmeme maso, to si pak uvaříme. Tendermeat, to by mohlo být dobrý. A Wolfpelt tady holt necháme. Co se dá dělat? Oh, počkej, čtu chat. Ano, nemáme doma černocha. Já myslím, že piercing shot prostřeluje skrz... Takes shot which pierces all target. A to se mi nikdy nepovedlo. Ale to je fakt neskutečný. Přitom minule, když jsem tam bojoval s tím, co to bylo, s ničím, a byli za sebou, tak to neprošlo skrz. Možná tam je šance nějaká. Já si říkal, máš v prdeli stromeček. Normální písnička, žádný extrém. Přizvětnila se ostatní drát. Nikdy nejsem přišel na to, že kuše a luky jsou OP, tak vůdci hrozně nakládali. No to jo, no. To si ze začátku taky prostě... To je proč vždycky přijdu večer, když všichni jdou... Cokoliv... Jakákoliv banda tady banditů nebo cokoliv mě hnedka zmasakrovalo. kolik jsem potkal. Dá se tady vařit? Dá se tady vařit. Okej. Okay. Co jsem uvařil? Já jsem uvařil naraz. OK. Dobrý. Tak jo, proč ne? Všechno to sežereme. Napijeme se. Tak. Co chci dělat? Identifikační svitek koupit. Proč nacházím samýho? No, to ale teďka nekoupím, protože jsou všichni tady. Takže co? Takže můžu mít maximálně tak jako chrnět asi, že jo? Do rána zase. To mám zase žízeň, jo. Klidně tu žízeň, to je jedno. Oni furt chlastají? Mlha. Zajímavý. Ale neštílenci se tady to sejdou, tak ale on už dole maká na políčku. Tam asi bude nějaký vyvážený level lootu k levelu postavy, co? Je to možný. Nebo očekával bych to upřímně asi něco takového. To je fialový. Merciless. Nelítostná léčitelská hůl. Ta vás nelítostně vyléčí. Okay. Ta jsem měl sníst, to by mi sebralo 2 políčka místo. Jedno. No, tak jdeme prodat hůl zase tomu borci se dřevem. Ten, to bude chtít, ten za to bude chtít. Přijdou ty magické věci hrozně slabé, co jsem zatím našel. No, jak kdy, no, jak co. Co já mám ty vidle? Ty vidle jsou v pohodě, ale co mám? Poison damage +3 a fumble chance -5, takže to je hezký. Jakože nic kvůli čemu by to mělo smysl schánit infekční svitek a tak. 17 jenom? No, asi to jako nebude o nic lepší nikde. To je docela šajze teda upřímně. Má jenom 17, 15 a 2. OK, nic. Prodáváme. To říkám. No. Jenom se neresetovali prachy. To je docela blbý, ale. Nic, jdeme dál nikam. Co dál? Úkol nějaký? Budeme plnit. Darlon. Nazdar, Darlone. Hele, ať zvedne ruku ten, kdo má jedno varle, co to dělá, posmívá se Adolfu Hitlerovi. Darlone, díky za resub. Ať zvedne ruku. To je, kdo má jedno varle. Jež teď jsem... Jak jsem koukal na ten The Man in the High Castle, tak tam v jedné epizodě zpívali tu písničku z Halo Halo. Ona je teda jako normálně z druhé světové války písnička, to byla skutečná. To bylo Hitler has only got one ball, Goering has two but very small, Himmler has something similar, but poor or Goebbels has no ball at all. To jsem si vzpomněl na Halo Halo. Tenhle emote zvedá jednu ruku. Ale to je jenom ten emote. Cože to potřebuju? Ten plášť. Hele, necháme si plášť. Co já mám tady? Spousta tělesných nesmyslů. No, asi si necháme plášť. Půjdeme do toho. To byla taková válečná písnička od Britů. Takový typický britský humor. Karaoke s doktorem? Radši ne. Můžu to dát celý se. Počkej, ono to zabírá fakt 3×4. To je hnus. To ne. To se jako, jaký to má. To ne. Causes confusion. Hele, náhodou, kdyby mě někdo otrávil, tak si to vezmeme. Proč ne? Tohle to... Na to prdím. Proč nemůžu mít zároveň otevřený batoh a zároveň otevřenou truhlu? Já se ptám, proč. Prdím na to. Ale se tady si nebudu pitvat. Můžu to otevřít? Já to nemůžu otevřít. Jo, počkej, mimochodem děkuju za ten emote. Co to mám? Co jsem to dostal? Srdíčka nějaký. OK. Bublina. Confused. Je to len to. To bylo ta agrimony. Intoxikace. Health restoration. A, dobrý, hele nic. Jdeme plnit nějaký úkol. Můžete se zeptat, co znamená to číslo pod webkou, to kolikrát jsem dneska umřel. Protože jsem předpokládal, že umřu víckrát, tak jsem chtěl být strašně cool. Jako ty lidi, co hrajou Dark Souls a podobné hry. Protože tady člověk umírá docela. Včera jsem umřel 4krát. Tak jakože to bude jako strašně zajímavý a napínavý. A on spí, ty vole, on teď je den. A já jsem dneska umřel jenom jednou, protože jsem strašně moc dobrý. Takže... Tak. A co mám dělat, když spí? Tady sednu a budu sedět a budu čekat. Mám doplněný pití? Mám. To budu napít. A nebyla pátá smrt na konci. Se nepočítá. Jsem pak už nehrál. A vůbec ticho. Jenom 4krát jsem umřel. On fakt spí. Aha, pojď sem. Nějaký kontrakty. Ukradený relikviář a záhadná zmizení. Záhadná zmizení zní až moc nebezpečně. By bylo fajn, kdyby člověk viděl, jak obtížný je ten úkol ještě předtím, než ho přijme. Protože dávají smysl dvě varianty. Buď to, že nevidím vůbec, jak je obtížný, to znamená ani jako na mapě, anebo že to vím předem, než ho přijmu. Protože mi řekne, hele, je to těžký, je tam tohle a tohle, budeš čelit tam tomu, OK, vím, je to na mě těžký. A nebo prostě nevím vůbec, jak je to těžký. Vesti dají i jiní lidi ve městě? Fakt jo. OK. Neměli bychom mu pomoct to číslo trochu zvednout? Ne. Dvojku? Záhadná zmizení? A tak jo. Monastery of Hearst in... klášter. Já nechci do kláštera, tam budou samý magoři náboženský. Má špatnou reputaci, lidé často mizí okolo kláštera a během nějakých nocích podivné bestie je možné spatřit v těchto místech. Nebo lidi, kteří se chovají jako bestie. Tyhle zvěsti jsou... nevím co, to je jedno. OK. Proč ne? Jdeme najít bestie. To je daleko. Average. To je přesně úkol pro mě. Průměrný. Já jsem průměrný dobrodruh. Průměrný dobrodruh, co hledá průměrné úkoly. Tak, půjdeme, nechci přispolovat, ale třeba Krejčí má easy. Easy. Já zvládnu těžší úkoly. No nic, musím běžet, mějte se, měj se. Mějte Kikiari. A hlavně Krejčí je pěkný bigotní šovinista. S tím se nebavím. Já ve klášteřích sklepeních to bývá taková nuda jako, nebývá taková nuda jako na povrchu. Ono to nemusí být ani sklepení, stačí pokoje těch ministrantů, že? Tam bude mít taky nějaký úkoly, co? Bychom se mohli najíst, sežrat tu šunku. Kolik mám šípek? 36, dobrý. To je super, že tady dali to číslo. Víte, to je zrovna takový ten jako detail, který, na který by některé hry třeba zapomněly. Oh, shit, co se tady děje? Vlci. Já nemám nabito. Wow, maso. Tlustý. Uf. Uf. Na mě si nepřijdeš, vlku. Máme masíko. V klášteře si ho jistě opečeme. Víte, co by bylo dobrý, kdyby šlo rozdělávat oheň. Takový jako obyčejný úkon, hodný dobrodruha. Blessing. To je úplně stejný jako tamto, ok. By se mohli lišit různě. Nebo byste, my jsme tady, ne, my jsme tady už. Nebo byste mohli dávat ty oběti, co? Vkus jako jídla třeba, nebo něco. A ty ragy bych netahal, jsou velký a bandáž je na 3, na 2 myslím, že bandáž je na 2. A máme jenom jeden rak už. Ona já se počítám, jako že ho použiju. Takže, a na co je šiška? To je nový, to jsem neměl ještě. Na téhle šišce není nic speciálního. OK. Nazdar, měj se. To mě bude masakrovat, co už. Áčko? Au? Logo, co to je za šmejda tohle? Dezertér. Taky mám rád nějaký dezerty. Mě zabije, ty bláho, ale. To je mas... Wow. No, možná, že si nesledoval poslední události, ale dostali jsme na prdel, kámo. Kámo.